Ve Slabičárně řešíme všechno, co vás baví, trápí a zajímá. Já když jsem si dělala takovou soukromou anketu, co vlastně holky v mém okolí zajímá a trápí a co nejvíc vlastně řešej, tak mi spousta z nich řekla, že nejvíc řešej, jak skloubit ten soukromý a pracovní život dohromady, jestli být dobrá partnerka anebo úspěšná v kariéře v tom, co dělá. Co ty jako odbornice bys doporučila, jak tady najít tu zdravou hranici a jak se vůbec odrazit a čím začít? Já myslím, že začít určitě odpovědí na otázku, v čem jsem skutečně šťastná, jo? Protože to, kde nastává většinou ten trouble, je, že lidi chodí na x hodin do práce, jsou tam velmi dlouho, jsou hodně utahaný, toho dělají, naštvaný. Jsou utahaný a jsou jakoby naštvaný. Ale z nějakého důvodu si to buď zvolili, že třeba jsou tam přes časy, nebo dělají i doma, když přijdou domů, tak odevřou ten počítač a pracují doma. A nebo se u toho cítí dobře. Takže odpovědět si určitě, je mi v tom dobře, jako jak moc odbavuju věcí, které dělat nechci, abych se už mohla konečně dočkat, že budu teda s tím partnerem a chci to. A nebo jsem v tom v pohodě, hrozně mě to baví. Pak je spíš otázka teda položená, jinak jako možná neprahnu v tuhle chvíli po tom partnerském vztahu. Ale proč to dělám? Ale proč to dělám, jo? A nebo jsem-li super žena, potřebuji nutně v životě mít ten pocit, že jsem nepostranatelná a nevyměnitelná a nezastupitelná. A že hlavně nejlíp si všechno udělám já sama. Přesně, no. Je to tak, ale jenom chci říct, holky, jako i když jste super v práci a jde vám to moc dobře a pracujete i doma a šéf vás chválí a tak dále, nezapomeňte, že vám ten jako osobní život a to, že s někým můžete sdílet i jiné věci než ty pracovní, bude fakt chybět, takže myslete na to a dělejte si na to ten prostor.